druhé třetině televizního utkání branka nepadla, hodně blízko byl Byčánek a ještě blíž Kometa v situaci, která nebyla posouzena jako gólová. Podíváme se na ní v rozboru elektronické tužky, byť si myslím, že i z těch záběrů, které měli k dispozici komentátoři, bylo vše jasné. Je to jednoznačné, tady vidíme kotouč, tato šmouha, to je kotouč, když si to zvětšíme, tak vidíme, že ten kotouč naráží Nerudovi do boku, odtud se odráží do branky, trefuje tuto horní tyč a odráží se zpět. Bylo to tak rychlé, že si toho nikdo nevšiml, ale je to naprosto regulérní gól, který měl být uznán a když o tom tak přemýšlím, aby Kometu nakonec tento gól ještě nemrzel, protože Slavie určitě ještě zapne. Podívejme se na druhou ukázku. Druhá ukázka, tady je faul Vyrůbalíka. A já jsem ho tam vybral proto, protože jsem ho nepochopil. Sami se na něj podívejte. Tady je akce 2-2. Tento muž, to je náš hříšník Vyrůbalík, který dostane 2 minuty za to, že stojí. Že ho Slávista porazil, udělal si cestu. Já nevím, co by měl ten obránce dělat, jestli by měl ujet někam na stranu a říct, pane kolego, tady máte cestu, pojďte si k bráně. To jsou prostě zákroky, které ten obránce neovlivní, dostal za to 2 minuty. Slavia měla velkou šanci, ale opravdu tady si myslím, že hráči se někdy oprávněně zlobí. V basketbalu by to bylo prorážení. Ano. Útočné prorážení.